Mas rico, que bom. A gente tá vendo nossa galera. Čau chlapci, čau hole, čau Vario. Víte, jaký mám krásný tady čínský tank. Nádhera. Tam mrtvý v téhle vzadu. Kdyby to šlo kepnout? Asi nevím. A challenge tam, výborně. Takže zase tále hotovo. Probiju toho čelíka. Kontakt s protivníkem. 673. Za 500. Ty vole, on tam musí být ten... Ty vole. Borně. Borně, co tam ještě? Tady zase nějaký autíčko, kamínek, ty vole. Teďka to najedeš a hotovo. Co tam je, Arion? A to nechceš potom. Ale tady něco se krčí, pojď. Pojď vystrž to. Můžu mi tohle Arjuna tady překvapit. Co ho tady střílí, já jsem to pěšák. Co to střílí? Čekalík. No! On že jsem vám něco dal. A jeden pryč tady vysvět. Jeden pryč. Challenger. Merkava. Ty vole, tady zapomněl udělat silnici. To je blbost tady točit. Furt vedou, jako. Co žuko tank, ten už cípnul ruku. Ale Arion už jede. Má 2000 HP, že jo? To ne. Že ten Stingry ho nevidí. Už mizí.
Ty vole, to bylo střela. Ty vole jsou za mnou, jo. To si dělají prdel, ne? Zachránil jsem ho, nezachránil, ty vole. Protivník. Jsi tam nesměj, dětku. Já myslím, že tady najedu, že ho pokryju, no. 72B, máš 600 HP, to by mohl něco ještě udělat, ne, sakra. Kepuje někdo, nekepuje někdo. Ten type, to je taky problém teda. Jsme... Co to tady je zase? Vidíte to nějaký pěšáky? Tady by mi tady svítili? Čelíku do prdele, ty vole, vidíš, že tady stojím, ty kreténe. Je to zbůrat? Jo, ne. Smrhík jako, no tu pitku. Oni mi tady najedou dozad, ale. Tohle bude pro... Foxík! Píček jsem najel. Ten čelík ten je plnej, ty vole, a on tady... Tohle nekepnem, chlapci, tohle nekepnem. A já tady nechci takhle být. Ježíš, nějaký pojebaný pěchoty, ty vole. To jsem přesně věděl, ty vole. Já to seru, musíme prostě ustřílet.
Mario, videl jsi to? Viděli jste to, jo, chlapci? Ty vole, tady kretén, tam bude 100 000 hapkama, ty vole. Já už nevím.